Co si myslíš o dnešní generaci 10 až 18? Generaci 10 až 18, nevím, tak dnešní generace je taková, že se hledají party a ty party většinou v dnešní době chlastají, chytají se nějakých těch, hele, hudba je lék na všechno, že? A jde to s dobou, to znamená, že když v dnešní době, já nevím, 15 letý týpek, 16 letý poslouchá, já nevím, prostě ty rapery český, že jo, kde tam prostě ukazují, jak něco berou nebo tak, tak logicky se tím inspirujou, ale to je špatný. No, takže já si myslím, že to je prostě tím, že ty mladí kluci nebo ta mladá generace poslouchá tady ty písničky, ale nic proti těm skladbám, jo, a už se prostě tím inspirujou, řeknou si, je, já teď nechci, aby tady byly nějaký hroty, jo, ale prostě nějaký ty rapery český nebo slovenský a ty si řeknou, je, oni tam něco teď dělají, viď, nebo tam ukazujou prostě, jak Snoop Dogg pitlík prostě trávy a pak se tím inspirujou a řeknou si, já taky, já tak proti trávě nic nemám, ale rozumíš. No a oni právě ty mladí berou inspiraci, řeknou si, víš, třeba rodiče se o ně nestarají nebo serou na ně. Tak inspiraci hledají nikde jinde. A kde jinde než hudby, kterou poslouchají, ne? Protože každý poslouchá hudbu. Každý ne? No, ale rozumíš. Já jsem třeba vyrůstal borci na skladbách And baby you love me, do you? Nebo Kani Kuli, ta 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 ta. To si z týho skladby mohl si tak vzít 5 kg heráku pro boxu. No, asi tak. Takže tak, neposlouchám žádný výsob, vesnický burany a tak. Nic proti vesničanům. Dnešní hudba není, já neříkám, že je hrozná, ale prostě si berou dnešní generace od ní příklad. Ale to je daný výchovou prostě rodičů, já jsem to měl docela takový, že... Tak moje rodiče se rozvedli, že jo, 10, když mi bylo 10, skoro 11. No a i teď poslouchám borci normální skladby, víš co? Jako normální, počkej, ta pánočka tam je. Prostě takový normální prostě, no. Já jsem milovaný českého rapu, ale poslouchám, se mi líbí, ale víš co, to není natálko ani tak, ale to nemusí být česká scéna, to jsem řekl špatně. Zkrátka dnešní době ty rapery, rozumíš, protože to jsou třeba i ciziny, že jo, americký rapeři a tak, no protože prostě tyhle ty lidi, ale i tak to bývalo, borci, Tupac třeba, to je legenda, že jo. A i tak si myslím, že třeba před tím vystoupením si prostě dal třeba zahulil nebo a teď jakoby to jako zvelehčuju, že jo, ale prostě rozumíš. Prostě repeři, no, a tím, že jakoby to, tak ty mladiství, ta generace bere z toho si příklady, že to budou dělat taky. Myslím si to, ale tak jako u každého, ale on má ani to třeba vychování, že jo, má prostě striktní rodiče a ani to se životě nedovolí, že jo. To záleží, co máš doma. Když třeba je dítě, poslouchej mě, když se narodí dítě někomu, celý život se ty rodiče o něj nestarají, dávají mu žádnou pozornost, tak to dítě vyrůstá na čem? Asi na výchově rodičů těžko, že? Však Tupac ještě žije, má prý v krásně nějakou pronajatou garzonku. Keši, ty seš, co si prdel nedělej, Tupac byl legenda. Nebo je. To je ta droga, že, ruská, strašný, borci. To ti rozežírá normálně svaly. Každý slavný ani to nemusí být rapper, fetoval nebo fetujou, Marek Ztracený, řekl bych zrovna. Marek Ztracený? To mi něco říká. Jeden v Praze souhlas, jeden zmetek nevychovaný. Za druhým. Kurt Cobain legenda, Kurt Cobain legenda, no. Nirvana. Borci Jaru. Borda tam ani. Já se nevyznám v drogách, já. Já se borci, já říkám o dnešní generaci, chápeš? Já ta generace jsem prakticky taky, mě je 21, ale já jsem prostě takovej, tak vidíš, víš co, já si chodím do lesa, já jsem prostě z jiného soudku, jak se říká, já jsem jako Obelix, který tam spadl. Čau, Denis. Trávu, a tak jako, jak to říct, já třeba trávu vůbec nepočítám na to, že to je droga v Robloxu, jo? A marihuana. Já prostě si myslím, že to je jedno, ale... Totální neúcta, arogantní. No, zůstaneme u toho, že to je prostě výchovou rodičů. Kdyby každý kluk mladý nebo každá slečna mladá nebo od mládí měla nějaké vychování a rodiče by se o ní starali, prostě žádná, jo, party, jo, ale drž se party, která tě prostě do toho nenamočí, tak seš v klidu. Jenomže když nemáš žádnou výchovu doma, začne ti být 15, máš občanku, začneš lítat po venku, chytneš se party, která dělá tady to, tak už se bezeš. Čau, Hannibale. Je to tak, je to na rodičích. A říká se to, ale to už se říká od pravěku, kámo. Taky vychování, taky je to. Čau, Dímičku.
Takže tak, no. To si myslím já. Vzhledem k tomu, že já to takhle mám, nebo měl jsem to tak. Ahoj, Donatello. Jo, až bude teplo, tak tyhle, tak ten táborák se budou o něco jiné, o něčem jiném. Jen za toho, až moc lidi, tak pak dospěl dělají kraviny. A tak každý člověk dělá kraviny, tak to člověk nemůže brát, že jo. Každý člověk dělá kraviny. Asi záleží, do jaký meze, no. Hele, počkej. Alkohol je horší, ale jo, a borci, alkohol je strašný. To je svinstvo. No, svinstvo to úplně není, ale... Nevíte, kdo jsem? Tatárek! Tak tady mě máte. Dík, že jste počkali. To mi zabrat se nad flek na parkovišti. Nazdar. Hele, já, vždycky se to říkalo, je to pravda. Alkohol je dobrý pán, ne, dobrý sluha, ale špatný pán. Ty musíš ho pod kontrolou. Immortále, díky moc za 2 měsíce. Díky moc za... Suba. Všeho s mírou. Tu musím vlastně nahoru, super, tady právě krásně. Co říká s ohněm? S ohněm, ne, co říká s alkoholem. Chlas s trávou. Nevím. Já z ničeho nemám zkušenosti naštěstí. Já jsem abstinent, který v životě neukusil nic jdoucího. Musíš u mě pít? Chlast je mrtka lepší hulit. Já s tímhle názorem se můžu stotožnit, akorát já třeba nemám někoho, kde by mi něco třeba selmul, rozumíš? Takže tak, já to nevyhledávám. No, no, jídlo mám rád, ale moc teď nevím, dneska jsem měl teprve první jídlo a to tady to. A musím říct, to bylo i dietní tady to. Sandát je totiž strašně dietní a rýže taky. A jen jsem toho neměl tolik. Takže dneska to bylo první jídlo, ještě se najím doma, no 2 jídla stačí denně. Borci, začnu hubnout extrémně. A začnu pak cvičit a udělám sebe největší korbu. Já žeru zbytky. Čau, Jaro. Aby jsi mohl večer se koupit gram trávy, upřednil bys někdo před vašeho vlastu. Těžko říct. Nevím. Budeš ještě krásnější. Co říkáš v půl roku. Jenomže máme to pravda, borci. Já jsem se probudil, dal jsem si cíčko krásně. Dal jsem si šťávu. Umyl jsem se a šel jsem do lesa. To se snívá, co? Ještě jsem ani z lesa. Kolik je hodin? Ty už 14:05, no. Jsi umyl, no já jsem jeu. Rusťák taky není nejzdravější, ale borci, Rusťák, ty myslíš anabolika. Já jsem v životě anabolika neměl, já jsem říkal, že mi to někdo nabízal jsi v šatně, ve fitku, ale na to člověk potřebuje mít cash, protože to není jenom najednou, víš, to musíš brát v kuse. Jirko, jaké je podle tebe nejlepší pivko? Krušovice 12. Ale já nechci říkat, že je nejlepší, protože nemám ani zatím sponsoring, takže nejsem si jistý. Možná to jsou svěly. Ty bereš ketamin? To bereš ty, Láďo, ty si to rovno pícháš do želti. Proto pak píše takovýhle hovna. Jasný, chápu. Ale svěny, to je teprve pivo dobrý. Herblaxu. Je. Yeah. Sponzor, vole. Budvar? Budvar je dobrý. A dokud jde na spolupráci, tak nebudu říkat o ničem, že je dobrý. Svijany jsou humus, Láďo, já s ním souhlasím. Svijany nejsou dobrý, upřímně. Fakt jako sorry, ale nejsou, mě nechutnají. Ale třeba nikomu chutnají, proč ne? Braník? Jo, ale jenom v pece. Zase mě braník v plechu nechutná, to zase... Hele, já jsem to vždycky říkal, braník je jedině v pece. Radegas only?
Kámo, ale vlastně ty napsal sponsoring, spotřebu máš dobrou. Právě že ne, z Urby, dneska jsem třeba neměl ani do Krušovici, včera taky ne.